den. Obracím se na vás s prosbou. Prostě se stala špatná věc. V pátek 24. listopadu v odpoledních hodinách mi vyhořel rodinný dům. Čtvrtka domu. Je komplet zrušená elektřina. Vyhořela obývací pokoj, chodba, předsíň, spotřebiče, botník. Mám tady zvířátka, teď nám nefunguje elektrika, topení mám na plyn, tak tam je zapotřebí, aby se hodila jiskra, aby to topilo, aby tady bylo teplo. Nemám vchodové dveře, okna, všechno vlastně vylítalo ven, schořelo. Byla to technická závada na světle. Hasiči to uhasili, pomohli mi dobrovolní hasiči zde z obce z Libočan vyklidit. Pak mě kontaktovala firma Sanace PO. Ty jsou prostě skvělí kluci, který mi zabezpečili vchodové dveře, okna, protože vlastně mrzne. A abych měla zabezpečený dům, protože mám ještě pejsky, mám ještě dva boxéry, který musí být venku. Chlapi to fakticky rychle přijeli hned, přijeli vlastně po vyklizení hasičů, přijeli druhý den, byli tu až do šera, perfektně mi to zabezpečili. Druhý den přijeli a vydezinfikovali, dezinfikují mi to vlastně nějakýma těma jejíma přístrojema. Byli jsme založit transparentní účet, na který se mi teď hodí od vás pomoc, aby se měla na opravu, abych mohla dát okna, dveře, abych mohla tady přebývat teď před tou zimou. Firma Sanace PO to vlastně pro mě udělala bezúplatně, což nevím, jak jim to vrátím. Pomohli mi to vyklidit, hned si po sobě všechno odvezli, uklidili, ale hlavně opravdu za to nic nechtěli. Dělají to bezúplatně pro pomoc, kdy nejsem vlastně pojištěná, nemám pojištěný dům.